Jasný. Konečně má Jirka i rybu. A to je pěkný, co? Ten zavírá. Jo, to ne. No, povol mu ty bejku. Bereš ho? No, bude muset, věď už. Ten je krásný, jo. A ty si ho nedáš. To by udáku. Abys ti tam se nevykoupil. Hele, můžeš tam píchnout ten ocásek té rybky, jo. Tam píchni. To ne. Je pěkný, no. Tam to jste snědli už, Jirko? No. Je v mražáku? Já jsem si ho asi dneska. Ty vole, ještě jsi to řekl, já jsem to vůbec nevěděl, že to má. To bys asi ucejtil. Máš ale hloubku.